Výrok, že pero je mocnější meče, je přisuzován Williamu Shakespeareovi. Ve skutečnosti ho ale řekl dramatik Edward Bulwer Lytton. O desítky let později toto určení doplnil tedy Pratchett větou, ale jen pokud je meč velmi malý a pero velmi ostré. My si tady ale nebudeme dnes ukazovat slavná pera, která měnila svět, ale slavné meče, které měnily rozložení vnitřností v břiše. A to v různých fantasy světech. Jsme Nerdopolis a tohle je desítka slavných fantasy mečů. Anduril, též zvaný Plamen západu, je meč skutý z úlomku Narsilu, dědičného meče králu Númenoru, který vyrobil trpasličí kovář Telchar v prvním věku Středozemě. Nejznámějším držitelem Narsilu byl velekrál Gondoru a Arnoru Elendil, který ho měl i v bitvě na Dagorladu, kde se střetla vojska posledního spojenectví elfů a lidí se silami temného pána Saurona. Zde byl Elendil zabit samotným Sauronem, který meč Narsil zlomil vlastní vahou. Králův syn Isildur ale uchopil zbytky meče a utěl Sauronovi prst prstenem. Přes 3000 let úlomky Narsilu odpočívaly v Roklince, než byl před válkou oprsten meč opět skut elfy. S novým jménem Anduril se jeho majitelem stal Aragorn, který s ním zdatně sekl hlavy skřetům i další černé havěti. Po Aragornově smrti meč pravděpodobně přešel na jeho syna. Sihl je trpasličí meč, který byl vyroben v Mahakamu, vazalském státě Temérie, který obývají především trpaslíci, gdómové a půlčíci. Meč je dlouhý asi 1 metr, neváží však ani 1 kilogram. Jeho čepel je takřka po celé délce popsána starobylými znaky trpaslických run. Jedná se prý o strašlivé zaklínadlo, které by se dalo přeložit jako ať chcípnu všeci z kurvy síni. Meč má namodralou barvu a ostří jako břitvu. Při troše šikovnosti by se s ním dalo i oholit. 30-centimetrová rukojeť je těsně ovinuta křižujícími se proužky ještěří kůže. Namísto hlavice má válcovité mosazné kování. Záštita je krátká a mistrně tepaná. Knižní pentalogii dostane tento meč Geralt od trpaslíka Zoltána Čiváje a kromě desítek lidských lebek s ním dokáže rozseknout 2,5 můru v letu. Excalibur je v artušovské legendě meč britského krále Artuše a existují dvě verze pověsti, jak se Artuš k magickému meči dostal. V prvním případě vytáhl mladý král Excalibur z kovadliny na kameni, kam byl magicky upevněn, protože bylo čarodějem Merlinem předpovězeno, že meč vytáhne jenom právoplatný král Anglie. Ve druhé legendě dostane Artuš Excalibur od paní Jezera, když obyčejný meč, který vytáhl z kovadliny, zlomí při jednom ze svých dobrodružství. Traduje se, že meč měl svému právoplatnému majiteli zajistit neporazitelnost. Ale v pozdějších verzích příběhu se říká, že ne meč, ale jeho pochva byla magická. A Artušově pochva ukradena a on, připraven o magickou ochranu, je poté zabit v boji. Po jeho smrti je Excalibur vrácen rytířem Bedivérem zpět do rukou paní Jezera. Mrazivý smutek neboli meč krále ličů je prokletá zbraň, kterou získal Arthas Menethil z hrobky na ledových pláních Northrendu. Temný runový meč ukoval sám krále ličů a vložil do něj obrovskou sílu, která dokáže rvát duše z těl a přeměnit živé na bezduché nemrtvé. Krále ličů, který skrze meč začal Arthasovi našeptávat, brzy otrávil mysl mladého prince, až ho přetvořil na rytíře smrti, který zabil vlastně otce Terenase a pustil pohromu do Lordaeronu. Když byl Illidanem napaden ledový trůn, vězení krále ličů, Arthas byl povolán na jeho obranu, kde následně porazil bývalého temného elfa, rozbil mrazivým smutkem ledový trůn, nasadil si zapečetěnou helmu a stal se novým králem ličů. Následně, a na to už nám nezbývá moc času, tak možná příště, pojďme na další slavný meč. Světelný meč je zbraň Jediů a Sithů a jedná se o futuristickou verzi klasického meče, která má místo kovové čepele světelkující plazmovou čepele různých barev. Světelná čepel projde téměř každým materiálem, kromě čepele jiného světelného meče, střely z blástru nebo několika vzácných materiálů, jako je třeba mandalorianská ocel Beskar. Světelný meč Anakina Skywalkera, známý též jako zabiják mladých padavanů 3000, má modrou barvu a za svoji historii stihl ukončit život desítky Jediů i obyčejných lidí či tvorů. Anakin o svoji zbraň přišel po boji s Obi-Wanem na Mustafaru, ale nemusel se ze ztráty trápit. Zbraň zůstala v rodině a přešla na jeho syna Luka, který se ho později pokoušel jeho bývalým světelným mečem zabít. Leč nepovedlo se mu to a Luke přišel ve stejné chvíli o ruku, o meč i o iluze o svém otci. Soul Reaver, neboli požírač duší, je obouroční meč typu Flammerge se širokou zvlněnou hadovitou čepelí, který hraje důležitou roli ve videoherních sérii Legacy of Kain a Soul Reaver. Ty ve své době patřily k tomu nejlepšímu na poli temné akční adventury. Soul Reaver byl vytvořen prvním upírem a má schopnost vysávat krev ze svých obětí a absorbovat ji.
Meč byl vytvořen z oceli a energie ze sloupu Nozgotu jenž ho činí nezničitelným. Je to ultimátní zbraň, ke které se můžete ve hrách dostat, a osud meče je svázan s osudy upíru Kaina a Raziela. Opakem Soul Reaveru je jeho duchovní forma Raid Blade, která je symbiotickou formou spojena s Razielem. Ten je schopen meč naplnit silu elementů, jako je voda, země, oheň, vzduch, až k úplně nejmocnější formě zvané Spirit Reaver. Meč Godrika Nebelvíra je tisíc let starý magický meč vyrobený z křety, který vlastnil slavný čaroděj Godrik Nebelvír, jeden ze čtyř zakladatelů školy čar a kouzel v Bradavicích. Meč je vyroben z čistého stříbra a osázen rubíny. Vzhledem k četným pokusům ukrást meč byl Nebelvír donucen ukrýt ho do moudrého klobouku. Odtud ho mohl vytáhnout jen ten, jenž ho byl hoden a kdo srdcem skutečně patří do Nebelvíru. To se podařilo třeba Harry Potterovi ve druhém díle ságy a Nevillovi v posledním díle. Godrikův meč má schopnost vstřebávat libovolnou sílu, která by ho posílila. Díky tomu mohl nasát jet mrtvého baziliška v temné komnatě a stát se jednou z mála věcí, která je schopná zničit Vitea. Meč Godrika Nebelvíra nakonec zničil Viteály 3. Medailonek Salazara z Miozela, prsten Royvola Gonta a Naginiho, Voldemortova hada. Let je obří obouruční meč z valyrijské ocely a dědictví rodu Starků. Meče z valyrijské ocely pochází ze staré Valyrie a k jejich vytvoření byla kromě kovářského umění skutečných mistrů svého řemesla použita i kouzla. Meče jsou neuvěřitelně lehké, ostré, nedají se stupit a jsou prakticky nezničitelné. Jen kovářská výheň je může přetavit, ale kováři, kteří toho jsou schopni, se dají spočítat na prstech jedné ruky Jaimeho Lannistera. Let byl v držení rodu Starků po generace a byl uchováván ve speciální pochvě vytvořené z vlčí kůže. Meč je 400 let starý a jak řekla Catelyn Stark, ostrý jako v den, kdy jej ukuli. Ned Stark byl poslední ze svého rodu, který měl let v držení. Po jeho údajné zradě byl meč zabaven, aby posloužil při jeho následné popravě. Poté byl let chvíli v rukou královského kata Sera Illyna Payna, než ho nechal Tywin Lannister překovat na dva meče jménem Přísežník a Vdovin nářek. Dragon Slayer je Gutsova charakteristická zbraň v manze a anime Berserk. Je příliš velká, aby se dala nazvat mečem. Příliš masivní, tlustá, těžká a drsná. Dala by se spíš popsat jako hromada železa, přesto tvar napovídá, že máme co dočinění s mečem. Vzhledem k neuvěřitelné velikosti a váze funguje Dragon Slayer spíš jako kyjí než meč. A Guts s ní dokáže roztrhat na kusy každého jedním švihem. Mnohdy i víc nepřátel najednou. Šířka Dragon Slayeru také umožňuje používat v případě útoků na dálku meč jako štít. Dragon Slayer, jak už název napovídá, byl vyrobený pro panovníka, který chtěl meč, jenž by byl schopný zabít draka. Kovář Gedot vzal svoji práci natolik vážně, že vytvořil meč obludné velikosti, který nemohl nikdo uzvednout. Meč byl uznán jako nepoužitelný, tedy do doby, než se k němu dostal Guts a pro kterého se stal tento meč jeho oblíbenou zbraní. Možná si právě teď říkáte, že statečné srdce není žádné fantazy a nemá tady v tom případě co dělat. Máte vlastně pravdu. Jenomže, budete-li dávat u filmu bedlivý pozor, zjistíte, že obouruční meč Williama Wallace má ve skutečnosti kouzelné vlastnosti. Dokáže dle svého uvážení mizet a měnit se na kladivo. Pravděpodobně za to může magie. No jen se podívejte. Má v ruce kladivo a za pasem obouručák. Teďkon vidíme kladivo v ruce, obouručák kladivo v ruce nemá. Teď má v ruce meč a kladivo nikde. Teďko nemá v ruce vůbec nic, obouručák za pasem. Obouručák v ruce, kladivo nevidíme. A armády se sráží. Už je těžko, když se má William Wallace v ruce, ale musíte uznat, že tenhle meč musí být kouzelný. To byla již poslední položka z našeho ostrého seznamu 10 vybraných fantasy mečů. Chybí vám ve výběru nějaký zásadní? Napište nám do komentářů nebo na naše sítě, jaký byste ještě do seznamu přidali. Nerdopolis můžete odebírat na YouTube, Spotify nebo ve všech dobrých podcastových apkách. Více zajímavostí, ale hlavně i zábavy, najdete na našem Facebooku nebo Instagramu. Od mikrofonu se s vámi loučí a zvuk připravil Libovan Kenobi. Rešerše a střih videa zajistil Honzík Křepelka. Geek and Proud.